Přátelé, dnešní Jak to dopadlo nás zavede do jedné zvláštní rodiny, protože ten příběh se měl odehrávat úplně jinak ve studiu, než se nakonec odehrával. Ten příběh totiž napsal mladý kluk Filip, který sem dnes přijde znovu. Přišla jeho maminka, tatínek, ten to tak nějak vzdal, už si přesně nepamatuju ten důvod, ale on možná zazní, když se budete na příběh dívat znovu. No a jak to celé dopadlo, co se stalo potom, když jsme ten příběh odvysílali, to se dozvíte, když s námi zůstanete. Dobrý přítel se nedá vyvážit zlatem. Ten problém, který je, pramení z toho, co se vlastně stalo maminčiné kamarádce. Ona se vlastně přednedávnem k nám nastěhovala společně se jí dcerou. A na mě vlastně už nikdo nebere ohled. Rodiče se kvůli tomu hádají. Takže to bylo rozhodnutí mě a mého muže. A my jsme se rozhodli. Ne. Vy jste se rozhodla. Dobře, já jsem se rozhodla, ale můj muž s tím souhlasil. Nesouhlasím. Maminka je strašně obětavá ženská, ale někdy to až s tou obětavostí přehání. A zůstala u vás a je u vás přes 2 měsíce. Protože se o ní má kdo starat. Má svoji maminku, která má rodinný dům a může tam být. Já jsem jí chtěla jenom pomoct a vy tomu taky nerozumíte. Že já jsem tady teď ta nejhorší. To jsem neřekl. Ale řekl. Jak to je, že se ocitne mladý kluk ve studiu a trápí se s tím, co jeho rodiče? No, protože situace u nás doma dospěla už k takovému stádiu, že už to nejsem schopný tolerovat a nějakým určitým způsobem už mě to mrzí a omezuje. A proto jste si přišel stěžovat na své vlastní rodiče? Ano, přesně tak. To je hezký, to je takový, jako že to tady bývá málo kdy, ale mám pocit, že se rodičům začínají nebezpečný vztahy vracet jako boomerang trošku. Protože to bylo tak, že většinou si rodiče stěžovali na svý děti, který zlobí. A propo, vy máte domácí vězení? Ano, mám. A absolutně nechápu, proč ho mám. To je ten asi největší problém. A asi ten hlavní důvod, proč jsem tady. Jasně, na jedné straně jste ale dospělej, takže byste si mohli dělat, co chcete. Jako mohl byste chodit za holkama, byste se odstěhovat, mohl byste cokoliv. Máte řidičák, máte auto, teda nemáte, ale půjčujete si auto, k tomu se dostaneme za chvilku. No a přitom dostanete domácí vězení. Tomu právě jakože nerozumím úplně. Jak si mladý kluk, který je dospělý, nechá dát od rodičů domácí vězení? Protože nemám absolutně zatím žádné nějaké finance, abych se vlastně mohl postavit na vlastní nohy. A přece jenom je mi 18 let, takže ještě jako se nechci stěhovat od rodičů, ale zatím to tak vypadá, jako že ta situace od nás doma by mě možná k tomu je mohla přinutit. Jiné slovy, zatím musíte rodiče pořád poslouchat. Musím, rozhodně. Musíte, to je pravda, dokud tam bydlíte, dokud jíte jejich chleba, jak se říká, tak musíte. Za co máte to domácí vězení? Ale pravdu. Dobře. Byla to taková úplně nešťastná situace. Já jsem si udělal přednedávnem řidičský průkaz a chtěl jsem si od rodičů půjčit auto. Tak samozřejmě mi ho mamka půjčila, neměla s tím žádný problém, ale jel jsem do supermarketu, ale bohužel jsem zavadil o jiné auto a trošku jsem ho škrábnul. A když se to dozvěděli rodiče doma, tak to se ani nedokážete představit. Kdo řádil víc, táta nebo máma? No, oba dva současně. Oba dva současně. A za to je to domácí vězení teda? Za to je to domácí vězení, já se s tím teda vůbec nedokážu smířit. A počkejte, je to... to je tak fakt jako, že jdete do školy a ze školy musíte domů a pak už nic? Ano, je to fakt strašný, protože ani nemám čas na kamarády, nemůžu sportovat, nemám vůbec čas na svoje koníčky a musím být vlastně trčet doma a nic jiného nemůžu dělat. A to mě fakt jako hodně vadí a Jasně. Už bych jako na tom chtěl něco změnit. Jako přece jenom si myslím, že jsem neudělal nic špatného, abych byl 8 měsíců doma. Tak to se stane, no. To se stane, že prostě člověk, hlavně, že se vám nic nestalo, takhle to řeknu, hlavně, že se vám nic nestalo, auto, to jsou jenom plechy, tak, nebo bakelity už dneska možná. Tak... Já to taky takhle vnímám. I sám jsem doma jako navrhoval, že klidně můžu jít na brigádu, můžu si na to vydělat, abych tu škodu nahradil. A tak já myslím, že ale... je pojištěný, ne, to auto, takže jako vlastně o nic nejde. Tu spoluúčast snad ještě vaši zvládnou. Snad ano. No dobře, tak možná jim rozmluvíme to domácí vězení. Tím si nejsem úplně jistý, ale vy jste tady ještě potom s takovým podtitulem druhýho problému, který je, a to je právě ten stav té vaší domácnosti, který je teďka takovým, řekněme, neúnosný. A vy máte pocit, že se to právě všechno tak nějak odráží na vás. A že ano. Ten problém, který je, a včetně toho domácího vězení, tak pramení z toho, co se vlastně
stalo maminčina kamarádce, když to takhle řekne. Ano, ona se vlastně přednedávnem k nám nastěhovala společně se její dcerou. A vlastně veškerá pozornost je směrována na ně. A rodiče se vlastně kvůli tomu trápí, hádají, protože vlastně ta Irena je v takovém špatném stavu, že vlastně veškerá pozornost se zaujímá jen na ní. Jasně. A na mě vlastně už nikdo nebere ohled, rodiče se kvůli tomu hádají. A vy to schytáte. A já to schytávám a je mi to fakt líto. No. A možná je to taky proto, že jste pořád doma, protože máte to domácí vězení. Kdybyste nebyl doma, ještě... protože vy byste nebyl normálně asi doma, že jo? Vy byste byl někde pořád trapu jako takhle v loftu. Nejradši jo, no, abych vlastně to vůbec nemusel být toho jako součást. Ona měla, jestli se nepletu, vlastně autonehodu. A odnesla to docela těžce, protože vlastně ani nechodí teďka zatím, takže vlastně leží u vás a víceméně i ona se hádá se svým manželem, je to všechno takový jakože zvláštní, zvláštně postavený. Mě by právě zajímal jenom ten fakt té Ireny, když víte, že přece jenom dvě kamarádky, které si vzájemně pomáhají, což je vaše maminka a ona, tak jestli se to nedá tolerovat, jestli to není naopak to hezký, že se máma vlastně o svoji kamarádku takhle postará, že jí poskytla přístřeší, byť samozřejmě to udělala bez rozhodnutí i tatínka, takže tam byl oheň na střeše. Já to částečně respektuju, ale myslím si, že by až do takové míry by to nemělo být přeháněný a že by se vlastně měly postavit na vlastní nohy. Jako samozřejmě i můžeme pomoct, ale myslím, že tady to už ničí i náš samotný vztah a to není dobře. Takže vlastně jejich rodina, která nefunguje, tak se promítá do vaší rodiny a ta přestává fungovat díky nim. Ano. Co s tím? Co byste rád? Já bych možná tak jako navrhoval, že klidně ať ještě se o ní chvilku postaráme, ale ať jí klidně můžeme finančně pomoct, že jí třeba půjčíme nějaký peníze, dokud se vlastně nepostaví na ty vlastní nohy a že ať pak vlastně jako se od nás odejde, protože já nevím, já prostě nechci, aby se mi rodiče rozvedli a nechci, abych vlastně byl v tom středu zájmu, že vlastně za všechno, co se doma stane, můžu já. Vy jste teďka takový katalyzátor. Asi tak. Takový ten, dřív to byl otloukánek, jako, že vždycky chytnete jednu zleva zprava za to, že... A ještě k tomu se cvětím jako pátý kolovou vozu. A zase to pramení jenom z toho domácího vězení, protože nemůžete utíct pryč. Ano. Protože jste pořád doma. Dobře. No ale teď vaše maminka. Andreo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Večer. Já vás taky zdravím. Dobrý večer. A nevím, jestli bude dobrý. Můžeš mi říct, proč jsem tady jako? Proč mi jdeme do televize kvůli domácímu vězení? Chci, aby se něco na zemi změnilo. Před tady panem Musilem, před panem Musilem, jako tady budeme si jako... Řešit naše domácí jak, nějaký špinavý prádlo. Jak to u nás vypadá? Jako Filipe, jak je to neslučitelný? Filipe, ty jsi býval tak hodnej kluk, tohle jako... Mě uděláš se státu, nedivím, jako, že jsem nechtěl jít vůbec. Prosím mi řekni, proč nemohl jsi za mnou normálně přijít, normálně mi to říct? Kdybych ti to řekl, tak mi akorát zase něco uděláš, anebo mi zase prodloužíš to vězení. Takže jsem to radši vzal na vlastní nohy. Do televize, výborně. Takže jste mamince řekl trošku jiný důvod, jo? Tak, víte co, zase na druhé straně já se ho musím dostat, protože kdyby vám řekl pravdu, co tady budeme probírat, kdyby to bylo jenom o tom, jak jste milující kamarádka a staráte se o Irenu, tak to by bylo sice to plus, ale na druhé straně jde trošku o něj, no. Jde trošku o něj a nepřijde vám to jako hloupý, jako, že... A věříte, že ne? S každou kravinou já půjdu do televize. S každou kravinou ne, ale já si myslím, ne, víte co... Co tomu řeknou ty lidi Počkejte. U nás tam? Ale kašlete na lidi. Kašlete na lidi, já to říkám každému. Jsme ale z malého města, jako. Jsou lidi, kteří jsou z vesnice a stejně to zvládnou. Víte co? Ostuda prostě. Ne, zkuste... Filipe, jako to jsem si nezasloužil. Andreo. Zkuste to vzít z lepšího konce. Zkuste to vzít tak, že vašemu synovi, který je jedináček, tak vlastně záleží na mámě a na tátovi. Záleží mu na rodině. To je hrozně hezký. Jako to bych teda neřekla. To teda si nemyslím. Jako když vám na někom záleží, tak vezmete do televize. Nechápu. Já si myslím ale, že nic neprovedl. A fakt si myslím, že nic neprovedl. Nadechněte se. A to vám takhle řek. Napočítejte si do deseti v klidu. 1, 2, 3, 4.
10. Vzpomeňte na všechno, na to dobrý. A pojďme to odhodit teďka trošku jinam, kromě toho, že mu budete vytýkat, tak já vám vrátím ten boomerang, o kterým jsem mluvil. Proč vy se s manželem nebavíte o svých rozhodnutích a děláte je sama? Protože můj manžel na to nemá čas. Protože hodně pracuje a prostě domů se vrací až večer a... Já vím, ale pomoc své kamarádce tím stylem, že ji nastěhujete k sobě domů, je sice záslužný a je to hrozně fajn a mně se to líbí. I to, že přišla se svojí malou dcerou, ale na druhé straně, nezlobte se, přece jenom manžel i syn by si zasloužili udělat si takovou, já tomu říkám, válečnou poradu a poradit se, jak to bude celý fungovat. A o čem se chcete radit? Radit se o tom, jak to bude celý fungovat. Přece jenom, když si tam nastěhujete člověka, který nemůže chodit, který prostě je na tom tak, jak na tom Irena je, tak chápu tu pomoc, ale musí ta rodina přece nějakým způsobem říct, jasně, tak takhle se to dá dělat a toto zvládneme a toto už třeba nezvládneme. Ale přece není. Ale přece je. Máte situaci, kdy jako to rozhodnutím se to dělá hned. Ne, já si nebudu radit s 20 lidmi, jako já jsem měla nejlepší kamarádku, která prostě si něco takovéhle stalo, zůstala na všechno sama. A nás se vůbec nezeptala. Protože nebylo proč, protože jste byli moje rodina, moje podpora. A ty jsi byl moje, já nevím, hodný dítě v té době. Ale pořád to je náš barák, že jo? A nebyl jí v něm tvůj barák, tvůj barák to rozhodně není, je to náš barák, váš. Můj a tvýho otce. Ale já bych zase neřekl, já bych to takhle nedělal, Andreo. Takže to bylo rozhodnutí mě a mého muže. A my jsme se rozhodli. Ne, vy jste se rozhodla. Dobře, já jsem se rozhodla, ale můj muž s tím souhlasil. Nesouhlasil. Proto tady dneska není. On s tím na začátku souhlasil. Nesouhlasil. On souhlasil jenom s tím, že u vás Irena s dcerkou přespí, než se vyřeší její situace. A tak vám ji přivezli domů a zůstala u vás a i u vás přes 2 měsíce. Protože se o něj má kdo starat. Protože je to člověk, který prostě zůstal po autonehodě, prostě, já nevím, nic si neudělá, že zůstala mi tam jako ležet a má malý dítě, jako nikdo se o něj postará. Kdo se o něj měl jako postarat? Manžel. Její manžel. Její manžel, jo. Mm-hmm. Tak toho neznáte, její manžel. Já ho neznám, no tak jako... Její manžel se s ní rozvádí a oni se měli rádi z začátku hrozně moc. Byl asi první kluk, který ho ona si vzala a prostě tenkrát to byla hrozná láska, ale pak teďko prostě... On snad přišel, si našel nějakou nebo co, že se budu jako rozvádět, si myslím. A do toho přišla autonehoda a... Do toho přišla ta autonehoda a prostě ona volala mě, ne tomu manželovi a já... Teď to byla moje nejlepší kamarádka. Dobře, já to ale chápu. Pořád její manžel, měl by se o ní postarat. Prosím tě, Filipe, prostě nech toho, když se baví dospělý, prostě do on toho je dospělej. Já se on je dospělej, tak asi 14 dní. Vidíte, jako. Takhle to u nás je pořád. A tak není dospělej 14 dnů, je dospělej od jara. Jo, ale býval dítě, tak hodný dítě a teď dělá takovýhle seky. Ale vy jste to snes doma, takovýhle dítě? Jo, já si myslím, že v pohodě. Že to má srovnaný. Už jenom proto, že poslechla, má to domácí vězení, který respektuje. Není to divný? Když už jsme u toho teda, 8 měsíců domácí dostal vězení. Dostal nějaký trest, jako za co to dostal, to vám řek? Zaškrábnutý auto, no. Jako a víte, co se mu taky mohlo stát? Mohlo. Jo, mohla jsem se starat o 2 takovýhle lidi. Jasný. Jo, já jsem mohla lítat kolem tý Ireny, mohla jsem nalítat kolem tebe, Filipe. Do prkínka uvědomuješ si to? Zas přehání zbytečně. Jasně, já to přehání, tak se jako Irenu podívej, taky jela jenom autem, že jo? Jo. A já to přeháním? Zbytečný se o tom bavit s tebou vůbec. Se mnou. Jo. Jo, za to nebylo zbytečný vytáhnout to tady před všema do televize, bomba, musila tady a on tě strašně pomůže. Si myslíš, že si pomůžeš takhle? Uvidíš když takhle sama. Se postavíš proti mně? Já jsem ale vůbec neřekl, že mu pomůžu, to za prvý, to si myslím, že ne. Ale na druhé straně, víte, já si vždycky vážím dospělých lidí, kteří jdou příkladem svým dětem a nezlobte se, tady ty hysterické záchvaty, které máte, tak já být Filipem, tak tím, že jsem plnoletej, tak bych dělal všechno pro to, abych byl plnoletej pryč. Nepřipadá vám... Jestli to bude takhle pokračovat, ale tak určitě půjdu pryč. Nepřipadá vám, že když vlastně neberete svýho syna jako parťáka a když ho... Jako parťáka? Protože já jsem měl problémy. Ale on nemá žádný problémy. Učí se ve škole dobře. Na brigády občas chodil, teďka by chodil na brigádu, aby odčinil ten škrábanec auta, který je určitě pojištěný. Dívejte se, já vím, že on prostě sám tady přišel vybrečet na rameno, že si prostě postěžuje na maminku. Pozor. On peníze na to, aby se odstěhoval, nemá. Andreo, já vás zastavím. On si na vás nepřišel, ale stěžovat. A co jiného tady dělá? Ne,
On přišel proto, že nechce, aby se jeho rodina, to znamená vy s manželem, aby se to rozpadlo. A já vám jenom chci říct jednu věc. Napadlo vás, že třeba vašemu manželovi lezete na nervy a že se s váma bude chtít rozvíst? Nebude se chtít se mnou rozvíst. A to řekl kdo? Musím být taky stá. Potom jak to doma vypadá. Je to můj táta? To máme my mezi... A tvůj táta to zůstane, i když budeme rozvedený, snad ne? A ty jako chceš, aby to bylo jako od seba? My máme spolu s tvým tátou nějaký vztah. My už spolu nemusíme zůstat kvůli dětem, protože jsi dospělej, jak se tady jako chlubíš všem, že jo, celýmu národu jsi hrozně dospělej. Jo, takže jako to snad je naše věc, jestli my se rozvedeme nebo ne. Proč není vaše nás věc? Asi ne. Není vaše věc. Ty se stejně odstěhuješ, jako. Co děláš? Tak se zbalo, odstěhuj se, mě to jedno, okay, jako. Tak jo. To klidně budu dělat sama, mě to je jedno. Já se klidně odstěhuji, stejně to bude lepší než u vás doma. No. Byl jsi můj chlapeček, ty jsi Filipe. Ale už nejsem. Filipe, ty jsi beze mě neudělal krok, vzpomněl jsi aspoň na něco z toho dětství? Chci říct si teďka, že jsem špatná na máma, jako tady to všem řekneš, ale jako? On to neřekl. To říkáte ale šel, vždy. Ale ty to chtěl říct do televize. Ne, ale já vám znovu říkám, že nepřišel říct, že jste špatná máma. On přišel proto, že má strach, že přijde o rodinu, o mámu a o tátu. Že ta situace bude tak vyhrocená, že vlastně to, co on, jako já to teďka vidím, já jsem mu nevěřil malinko, musím říct, ale já si dokážu představit tu jeho situaci doma, že vy, když se hádáte s manželem kvůli Ireně nebo kvůli jakékoliv kravině, tak on to odnese, protože je prostě ten, s prominutím, otloukánek, a teď nemyslím fyzicky, že byste ho trestali, ale prostě otloukánek, který to všechno odnese, protože vy dva dospělí si to neumíte říct. No, tak si to neumíme říct. Tak hold, manžel je trochu vznětlivější povahy. Ale proč? Prostě si to neumíme říct. Ale to vůbec není řešení problémů. Za to ty ve svém věku strašně rozumíš tomu, jak se problémy řeší. Ty mi poradíš. No, tak třeba si nevěděl rady a je tady dneska. A tím si jako pomůžeme, jo? Jo, protože tím, že to teď budou vědět všichni sousedi, to budou všichni o nás vědět, jak u nás to funguje. A vy si myslíte, že to nikdo neví? Jako, že i když máte rodinný dům, tak sousedi nevědí, že na sebe pořád štěkáte? Si myslíte, že to nikdo neví? Ale my na sebe přece neštěkáme. Ne, vy na sebe neštěkáte? No, ne. Manžel na vás nekřičí a vy na něj teda ještě. A teda mezi náma, když jste tady udělala tu svoji etídu, tak to, mám pocit, že... Já si myslím, že co se doma uvaří, to se taky doma sní, jako. Nemám to komu říct, že jo? Tak tohle byla jediná možnost už. Aby se něco změnilo konečně. Já myslím, že není chudáček. To ani... Já si taky myslím, že není jediný, chudáček, co si myslíte, ale že ho tady trest... za sebe dělá a vy mu pomáháte. Jediný, co si myslí, a to si myslím, že je pravda, že prostě ten trest je nepřiměřený. 8 měsíců domácí vězení pro dospělýho kluka. Hele, to je... Mám prostě kamarády, záleby. Co byste si tak jako představoval, že bych mu jako ještě... Jsme mu to auto mohli dát a ho rozseká ještě víc, ne? Co zabije v něm třeba. Proč jste mu ho půjčovala? Z hlouposti. Už mu zase dlouho nepůjčil. Dobře, no tak ono je to auto vašeho muže, teda vy svoje auto máte a to jste mu nepůjčila. Takže půjčila jste mu tátovo auto? Půjčovala jsem do práce. Když vás to teda tak zajímá, moje problémy a moje tadyhle... A tak mě zajímají problémy. No, já to vidím. Já se vidím. Můžeme se vrátit k Ireně? Já nevím, co vám ani mám říct, jako Irena je moje nejlepší kamarádka, nevím, proč by tady měla ventilovat nějaký její problémy, zajímá, jako... Ale mě spíš zajímá, jak to bude dál, jako potom. Tak přece jenom Irena zatím je nemohoucí ležat. Já jsem jí chtěla jenom pomoct. Vůbec jako nevím, proč musím teďko v televizi vysvětlovat. Nějaký tady musím být za nějakou zlou matku a... Prostě... Můj syn dostal... Půjčit auto svého otce, protože já jsem to svoje potřebovala do práce. A manžel nebyl doma. A prostě teď tady musím všem vysvětlovat. Filipe, všem tady musím vysvětlovat jako nějaký, co máme doma a Irenu. Jako do toho snad jako nic není. Já jsem jí chtěla jenom pomoct. A vy tomu taky nerozumíte. Jestli mě prostě zavolala nejlepší kamarádka, se kterou jsem chodila do školy, mě mají zavolala z nemocnice, že prostě se o nikdo nepostará. A co jsem měla dělat, jako já jsem měla na večer svolat rodinnou radu, když... Měla. Tohle se stalo asi v jednu hodinu odpoledne, já jsem jí prostě chtěla jenom pomoct. Ale co jste řekla té rodině, co jste řekla manželovi? Že to je akutní situace, která se druhý den vyřeší. Je to ta věta? Je to ta věta? Ano, je to ta věta. A nic se nevěřeš. Jak jsem mu to jinak měla říct? Já si jenom... myslíte, že by mi řekl, jako, jasně, jak si k nám tady nastěhuj, to bude super?
Ale to ne, on s tím souhlasil, že teda jasně je to prekérní situace a druhý den se to vyřeší. Takhle to bylo večer, ale ono se nic nevyřešilo. Vy jste potom direktivně jenom oznámila, že u vás Irena zůstává, protože nemá kam jít. Protože neměla kam jít. Ale to už je přes 2 měsíce, Andreo. Přes 2 měsíce. A vlastně se ten stav jako vůbec nemění. Mimochodem, pane Musile, ona nemá kam jít, protože ona nemůže chodit, jako. Ale to nevím, jestli vám je známo, jo? Takže kam jít, ona nemá kam jít, protože nemůže chodit, ona se nemůže postavit. Ale má manžela. A vy mi tady říkáte, že manžel se... Ona má manžela, který nestojí za nic, jako. Filip Eidl, znáš toho člověka? Já nevím, co mám mě všichni právě chcete. Vůbec jako neznám osobně. Mě se zdá, že ty ho taky vůbec osobně neznáš a... Já jsem ho znala, když jsme na tu školu chodili, to byl hrozně fajn kluk. A jako, pak už jsem se viděla vlastně jenom s ní a jenom vím, co ona mi o něm řekla. Já jako jsem ho neviděla několik let, že jo. Oni byli velká láska, oni prostě pro sebe žili. Já nevím, jak to mají teď, já jenom vím, že ona mi zavolala. Andreo, a nebylo by fajn se třeba jejího manžela zeptat? Já vím, že je pro vás nejlepší kamarádka. Já chápu, ona o něm nechce mluvit, ona jenom brečí a nechce o něm mluvit. Ona, jak jsem se ho měla zeptat? Já na něj nemám žádný kontakt, jako žádný telefonní číslo, ona mi ho nedá. Tak já vám pomůžu, jo, protože je tady. Kdo je tady? Honza. Honzo, prosím. Já vás zdravím. Trevo. Dobrý večer. Dobrý Den. Večer, dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Já vím, že jste se dlouho neviděli, ale... Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, příběh Filipa. A já vám slibuju, že Filip už přišel, že je tady a podělí se s námi o to, jak se rozhodl po skončení odvysílání nebezpečných vztahů. Dobrý přítel se nedá vyvážit zlatem. Ten problém, který je, pramení z toho, co se vlastně stalo maminčiné kamarádce. Ona se vlastně přednedávnem k nám nastěhovala společně se její dcerou a na mě vlastně už nikdo nebere ohled. Hmm. Rodiče se kvůli tomu hádají. Takže to bylo rozhodnutí mě a mého muže. A my jsme se rozhodli. Ne, vy jste se rozhodla. Dobře, já jsem se rozhodla, ale můj muž s tím souhlasil. Nesouhlasil. Maminka je strašně obětavá ženská, ale někdy to až s tou obětavostí přehání. A zůstala u vás a i u vás přes 2 měsíce. Protože se o ní má kdo starat. Má svoji maminku, která má rodinný dům a může tam být. Já jsem jí chtěla jenom pomoct. A vy tomu taky nerozumíte. Že já jsem tady teď ta nejhorší. To jsem neřekl. Ale řekl. No, a já to teďka vezmu trošku z jiného konce. A podotýkám, že za to Filip už vůbec nemůže. To už je v naší režii. Honzo, já jsem rád, že jste tady a jsem rád za všechno to, co jste mi řekl. A musím říct, že na jedné straně máte můj obdiv, že jste sem přišel, protože chlapi v takové situaci většinou do televize nechodí. Tak. Já bych taky určitě nepřišla, věřte mi, že ne. Já jsem rád, že jste přišla, protože si aspoň vyslechnete Honzu, protože on je vždycky dobrý poslouchat 2 strany. Je mi hrozně líto to, co se stalo vaší ženě a vám je to ostatně líto taky. A na začátek snad řeknu jednu zásadní věc. Vy jste od ní opravdu chtěl odejít. Chtěl, ano. Mělo to svoje důvody. Řeknete mi, jaký. A vy mlčte, prosím. Mělo to svoje důvody, zjistil jsem, že vlastně Irena si našla milence a podvádí. Prosím tě, co to tady povídáš? Přestaňte! Andreo, vážně, i před vaším synem říkám přestaňte. On. A nechte ho mluvit. On mi tady pomlouvá tu kamarádku, ne, kterou on já mám doma a ona mi tam kvůli němu doma brečí, ne, pane Musile. Ne, ne, poslouchejte ho chviličku. A myslím to vážně, poslouchejte ho. Nechci ho poslouchat. No tak ho poslouchat. Nechtěla jsem se mít a nechci ho poslouchat. Nerad tu Irenu pomlouvám a nebyla to jenom žádná domněnka. Měl jsem na to důkazy. Moji 2 kamarádi viděli s milencem několikrát. V našem autě dokonce odjížděla a odvážela si. Mlč. Jednoho a to též chlapa několikrát týdně, když jsem byl v práci. Tak, a vy jste na to přišel a vy jste jí to řekl, jestli se nepletu. Tak, přesně. A já jsem jí to řekl a řekl jsem jí, že když je to takhle, tak se s ní chci rozvést. Tak. To vám ale zapomněla asi Irena říct. Já vím, že ona kvůli němu doma brečí.
ale on se chce rozvést skrz jejího milence, nikoli skrz to, že by Honza měl milenku. Jo, jasně, skrz milence. Víte, a jak tomu řeknu... On to věří, jako, jsme v televizi, ta je pohádek. Moment, já vám k tomu řeknu ještě další věc, která bude následovat a musím říct, že mě to hrozně překvapilo. Ženy někdy v některých situacích dělají, nebo vůbec lidé, kteří jsou přistiženi in flagranti, tak jsou ochotni podstoupit cokoliv, že jo? A ona prosila o odpuštění, jestli se nepletu. Ano, prosila to o odpuštění. Mi otázku, in flagranti, to je přímo příčinu, ne? Jako, ty jsi tam byl u toho? Ono, in flagranti je příčinu, ale ono příčinu je i to, že člověk vleze, nebo cizí chlap vleze ženě do auta poprvé, po druhé, po páté, po desáté. Ježišmarja, když se spolu líbají za domem. Když se spolu líbají za domem. Já si myslím, že ti kamarádi... Nebyl to kolega z práce, nebyl. A vlastně Irena se začala i jinak chovat ke mně. Já jsem něco jako, že něco špatně vycítil. Začali jsme se odcizovat a hádat. Prosím tě, ty mi do našeho manželství nekecej. Jako, já do toho nemám kecat, já ji mám doma, tak si pro ní přijeď. Já vím, že ji máš doma. Můžeš se o ní starat, o svou ženu. Taky to vzniklo nějakým způsobem. Oslovila tebe, že chce pomoct od tebe a ne ode mě. Do dneška nic takového neudělala. Ona sice nemůže chodit, ale telefonovat může, ne? Když jsi se chtěl rozvádět, no jasně, tak já bych taky nešla za někým, kdo už mě nechce. Ano, ale situace se trošku změnila. Může mě oslovit. Situace se tak změnila. Asi nechce, má nějakou hrdost, že jo? Jo. Ale jsi taky hrdost, jo. Ona pokazila tu hrdost. Víte, co by mě, Andreo, zajímalo? Vy na jedné straně tady kážete morálku Honzovi ohledně Ireny a tak dál. A proč si to neumíte vyřešit doma se svým manželem? Já to vyřešený mám. Vy to vyřešený máte a proto tady není? Má moc práce? Nemá moc práce. On sem nechtěl přijít kvůli vám. To není pravda, my to máme váš v pořádku. Váš manžel nesouhlasí s tím, nechte mě domluvit, váš manžel nesouhlasí s tím, že je u vás Irena tak dlouho, protože má svýho muže, a znovu to opaku, má svoji maminku, která má rodinný dům a může tam být, a maminka je docela soběstačná. A navíc všichni víme, že když už nemůže chodit, tak by klidně mohla být i v nemocnici, aby ji dali do pořádku. Takže teďka pár věcí, ale nemá být který vám chci říct. Víte, že vaše přítelkyně Honzovi napsala vzkaz? To snad je mezi nima, jako nevím, jako mě můj manžel taky na lednici nechává vzkazy, ano, když je pořád v práci. Před tou dopravní nehodou, že vlastně za všechno můžu já, tím, že se od ní chci odloučit a chci žít bez ní, tak nechala vzkaz. Nechala vzkaz takovej, že se zabije a vznikla autonehoda, že to napálila do stromu. Jo. Teď nemůže chodit. Já jsem ochoten překousnout to, že mě podváděla, ale... Na což nemá žádný důkazy, akorát nějaký tyhle kamarádi z mokrý čtvrti tady vykládali nějaký pitomosti, prosím tě. Něco není v pořádku v její hlavě, když tohle provedla. No, takže řekni, by měla navštívit psychiatrii. No, jasný, to víš, jo. A léčit se. No. Pak jsem ochoten si vzít zpátky. Jo, to byla odšená. No, když ji pošleš na psychárnu, Andreo, víte, že Irena po té nehodě potom napsala u vašeho domova Honzovi další vzkaz, že teď se jí to nepovedlo, ale že to stejně udělá, když se s ní rozvede? Nic takového, to není pravda. Je to pravda. Ona prostě je z něj úplně zničená, že prostě oni měli ten vztah krásně, si to pamatuju, teď my jsme chodili na rande prostě ve čtyřech lidech, je to dávno, ale já nevím. Vy už dneska, Filipe, takhle nežijete, to je prostě... No já nežiju, protože mám 8měsíční vězení, že? Jasně. No. Jo, to je nejhorší, co se mi od tím mohlo stát, vážně. No, to celkem, jo. Přísnější, to jsem hrozná matka, jako, takže já jsem hrozná matka, no, ty přijedeš, vezmeš si ženu domů, nebo já nevím co, a ještě jí pošlu to... psychiatrii. Výborně. Přesně takhle to bude, jo. Máme pro vás malý překvapení. Ale ona to nechce. Proto tady jsem. Ona to nechce. Máme pro vás malé překvapení. Můžu vám to říct?
Já nevím, jestli od vás ještě nějaký překvapení vůbec chci zažít, tak já už jsem si vyslechla dost, jako. Ještě si vyslechla. Já jsem se musela, jsem šla s dobrý vůle, že prostě teda jako... Nemusela jste sem jít. Jo. Vy jste sem šla Ten jako... Ten si to vymyslel, vy jste sem šla jako statečná Andra, která se stará o svoji přítelkyně a chrání od svého muže. Jenom vám chci říct, že mezi tím, co my si tady povídáme... Podívejte na jeho muže, prosím, až také tady tyrá špínu v televizi. Necháte mě On na ní neřekl nic špatného. Že by měli na psychiatrii, to vám přijde v pořádku, když já vám řeknu, abyste šla na psychiatrii, tak pokud je to pořádku. Pokud tohle provedla, tak na tu psychiatrii patří. A bude se léčit. No, nebude. Souhlasím. A já si myslím, že ta odborná pomoc jí pomůže. Prostě. A pak jsem schopen snížit dál. Jo. Jenomže ona už o to nestojí. Dobře. Můžu. Tak ona proto mi nezavolala a je prostě u tebe. No. No. Ona je s tebe úplně to, že jsi se chtěl rozvádět. To je logický, prosím tě. Maminka je vážně diktátorka, Filipe, musím říct. Je. Musím říct, že jo, že se tátovi vlastně nedivím. A šiju do vás a nerad, protože já jsem si myslel, že semka přijde úplně bezvadná ženská a můžu vám teď teda konečně něco říct? I když to teda neunesete ode mě. Mezi tím, co my jsme si tady povídali, tak se mý kolegové spolu s Honzou spojili s Irenou telefonicky. A jakmile tady skončíme, tak Honza jede pro Irenu a bere si ji k sobě domů. Protože se mu omluvila. Protože je ráda. Jo. A protože vám říkala už několikrát, že by jela domů, ale že vy jste říkala, že to dělat nemá. No, to řekla možná Takže ty si ještě naváděla, vlastně. Není pravda. Mně řekla, že prostě ty se chceš rozvádět. Ty nebej ženská, jak po tobě skočím, prosím tě. Bys mohl zkusit. No. Andreo, berte to teď jako fakt. Berte to teď jako fakt. Beru jako fakt. Já jsem jako se tady 3 měsíce o ní starala, jako ten za to se na mě vykašle, ty tady křičet, nebo začnu taky, co to dovoluješ. A tak křičíte vy zatím nejvíc. Jo. Já jako jenom úplně říct, vidím, jak počkejte. Byste hrozně na jeho straně, jako nemohla jsem jít teda do toho pořadu s nějakou moderátorkou, radši když už teda jako... Tady žádná není, ale musím říct, buďte pěkně. Ráda, že tady není váš muž. Jako proč? No, protože by možná řekl, že má doma hroznou hysterku. Protože by řekl to, co řekl mě, že se Pane mám Musile, připravit. Pane Musile, to si možná myslíte vy. No, můj muž mě zná a zná mě dlouho. To doma fakt je. Zná mě víc než 20 let. Jo? A obdivuju ho. To je věc. A hodně jsem se měl. Já jsem to vytahovat chtěl, ale... Měnila jsi se za ty leta. No. Takhle jsem tě neznal. Takže jo. Takže já jsem tady teď ta nejhorší. To jsem neřekl. Ale řek, říkáte to celou tu dobu. Máte ohromný zásluhy. Pomohla jste své kamarádce. Jasný. Udělala jste pro ní maximum. Pomohla taky. Vychovala jste báječného kluka. Myslím si, že ten kluk to má v hlavě srovnaný. Jasný. Líp jak mnoho dospělých. Chce jít z baráku. Ale tak já si myslím, že každý dospělý kluk jednou odejde, ale on neodchází. Kdyby byl dospělej a viděl mě, v jaký situaci jsem, jak to nestíhám. Andreo, kdybyste ho poslouchala. Tak by mi prostě chtěl sám pomoct, a ne, že ještě... Zruší tátový auto skoro. Kdybyste ho poslouchal, je to jenom plech. Kdybyste ho poslouchal. Je to plech, příště se v to zabije. Má vás rád, jde mu o rodinu. Řekl dokonce na začátku i to, že si uvědomuje, že i když je dospělej, že nevydělává. Jo. Že pořád chodí do školy, že se o něj staráte. Co a proto jsme museli jít do televize, aby to všem řekl, jak jsem hrozně. Ne, my jsme šli do televize kvůli maminka. Ireně. Si vůbec nedovědeš jako ten záměr, který jsem měl, ale možná ti to jedno dojde. Víte, co můžete vzít v potaz? Že jste vlastně udělala dobrý skutek, protože tím, že jste sem přišla, tak Irena mohla v klidu telefonovat se svým mužem a věřím, že ty jejich věci se napraví. Takže jste jim vlastně zachránila manželství. Teď je to hezký, to je ohromný plus. Dobře. Tak je to tak fajn. Tady vidíte, pane Musile, že i ty hysterky jsou k něčemu dobrý. Jo, jako jo? To máte zásluhu. Vy se na mě pořád tváříte, kdo bych vám osobně nějak ubližovala. Mě neubližujete, mě to je úplně jedno. Nejhorší ne. Člověk na světě. Jako. Ne. Já jsem chtěla té holce jenom pomoct. A teďka byste měla a jak to mají sobě? Oni Andru, dva spolu? Nesaj na mě, prosím. Já na tebe nesahám. Ale děkuji. Jak to mají oni dva spolu? Co si vyřeší, mě to je jedno, jako to byla moje nejlepší kamarádka ze střední školy, já jsem chtěla jenom pomoct, já jsem Andreo, nechtěla nikomu ubližovat. Ale vy nikoho neposloucháte. Může zůstat, ne? Vy nikoho neposloucháte. Kamarádka vám neodchází, kamarádka se vrátí ke svému manželovi, budou se starat o svoji dceru a vy si uspořádáte život jenom s manželem jo? Tak, abyste měli zase klid. Dceru, jo, mi řekni, jak, proč ta dcera bydlí u nás, jak jsi se ty o ní starala, jak jsi se o ní zajímal, tak. Když matka je psychiatricky nemocná podle tebe. Takže ty jsi psychicky narušený ženě svěřil svoji dceru? A má se hádat? A ty jsi v pořádku? Ne. Jo? Já myslím, že by jí to nepomohlo Ireně, kdyby byla bez dcery. Ta dcera jí dává sílu.
A myslel jsem si, že jí dá sílu žít. A že neudělá to, co udělá. Tak. Bohužel to bylo jinak. Myslel si to. Někdy jsou věci trošku jinak, než si je naplánujeme. A já si myslím a přál bych si, aby to tady dneska dopadlo hezky. Velkou zásluhu na tom Filipe má máma, která se starala o Irenu. Tam jsme tu stranu vyřešili. Musím říct, že mi na druhé straně líto vás a toho velkého zákazu a toho, co se děje mezi maminkou a tatínkem. A já si myslím, že oni si udělají hezký večer a že to bude všechno v pořádku, protože už u vás nebude Irena. A já mám pro vás jednu dobrou zprávu. Já si ji nechávám úplně od začátku až na konec, protože o ní neví ani maminka. Protože váš táta Luboš sice semka nepřišel, ale pochopil, jak se některé věci dějí a nechtěl se jenom s mámou hádat v televizi. To domácí vězení tímto okamžikem končí. Fakt, vážně. Úplně smrtelně. Super. Tak. A sám pochopil, že jde jenom o plechy, takže já si myslím, že to je... No mě neděkujte, poděkujte tátovi, až přijete domů. To je výborná výchova, takže ze mě jste tady udělali opravdu hysterku, že? Vůbec ne, já vám jenom řeknu takový kouzlo. Vy jste rozhodla sama o tom, že u vás bude vaše kamarádka. A váš muž si dovolil rozhodnout o tom, že končí domácí vězení. To je 50-50, se myslím. Já si myslím, že to je fér. Tak myslíš, ať to berete jakkoliv. Andreo, já vám přeju hodně dobrýho. Myslím si, že v jádru jste báječný člověk, dobrá kamarádka, skvělá máma. Akorát někdy ubrat toho plynu. Opatrujte se, pozdravujte svoji ženu. Zvládněte to. Tak, hodně štěstí. Hodně štěstí. Přátelé, tak jsme tady konečně ve chvíli, kterou jsem vám sliboval na samém začátku, protože je tady s námi autor celého příběhu Filip. Filipe, já navrhuji tykání, protože už se známe vlastně rok. Samozřejmě. I když jsme se tady rok neviděli. Tak, ale Filipe, jsi dospělák, je to všechno ve tvých rukou a já vím, že se toho hodně změnilo v životě vlastně celé té vaší rodiny. Protože to, co se probíralo, ať už s maminkou, tak s manželem vlastně Ireny, potažmo s tebou a s tím tvým naťuklým autem a zákazem a já nevím, domácím vězením a vším, to všechno nabralo obrátky, které vlastně mě v závěru vůbec nenapadly, že se můžou stát. No... Vlastně všechno to vyvrcholilo k tomu, že jsem odešel z domu, se svými kamarády jsem si pořídil byt a takhle jsem se osamostatnil. Jako, že si hraješ, teda hraješ, ty seš dospělý, ale hraješ si na dospělýho. No, snažím se. To znamená, to jsi musel najít brigádu a musíš se o sebe starat i ekonomicky nebo pomáhají? Určitě pomáhaj. Ekonomicky, musím se doma zařizovat věci, protože už mi to někdo neudělá. Jasně. A myslím, že mi to i pomohlo a dalo mi to nějakou zkušenost do budoucnosti. No jak to vzali vaši tady tu informaci, protože u vás to přece jenom bylo takový zvláštní, jako přiznejme si, že maminka byla taková rozšafná, když to řeknu, já nechci teďka použít slovo hysterická. Hysterická, no byla hysterická, budu se to říct na rovinu. Ale ona taková byla, ty si to potom říkal, že vlastně taková je normálně, jako je, že, no. Že všechno zveličuje a prostě kolikrát jde úplně do takové fistule, jako že už jako má hodně málo k tomu, aby buď hystericky plakala nebo křičela a že to nebaví vlastně ani tátu, tady ty věci. Nebaví, ale je to takový charakter. Oni se takhle spolu našli a sem to vyhovuje, tak je to jejich život. No a teď mi řekni, když jsi se rozhodl, tak na jedné straně seš kluk a s kamarádama pořídit si byt. Dneska je to vlastně i moderní, že mladí lidi spolu jsou, život je před tebou. Jednou si asi najdeš nějakou přítelkyni, budoucí manželku, maminku tvých dětí. To je čeká ale vejška. Čeká, no. Vysokoškolský život. A to zvládneš jako takhle všechno dohromady? No, bude to sice náročný, ale budu to muset zvládnout. Myslím, že se lidi musí zvládat horší věci. To jako určitě jo, ale mě teďka zajímá spíš ještě ta věc, jako jestli seš připravený na to, že ti vlastně máma nepomůže, protože ona je teďka ve stavu, že ti asi nepomůže. Tak jak si vybavuju já, tátu jsem vlastně neměl možnost ani poznat, ale když se vlastně dospělý člověk, syn, vzepře svým rodičům, tak buď to se to musí jednou vysvětlit, anebo naopak to prostě bude takový, ano, budeme na SMS-kách, budeme na telefonech, stavím se, když budou narozeniny, Vánoce, ale jinak jsou ty životy vlastně oddělený, tak no, jakože ti vlastně nepomůžou. Zpočátku na to reagovali celkem
jak můžu říct, hystericky, ale teďka už postupem času se to uklidnilo a myslím, že máme spolu pěkný vztah. Tak jo, takže to funguje tak, že kdykoliv bys potřeboval pomoc, tak prostě můžeš přijít domů a můžeš říct, mami, tati, potřebuji půjčit peníze, řeknu, nebo mám nějaký problém. Jo, doufám to, že jo, že naše vztahy jsou v pohodě a že nebudeme mít žádný problém se sebou do budoucnosti. Teď mi řekni tu poslední věc a pak už ti dám pokoj. V tobě musela dozrát myšlenka jít z domova pryč. Bylo to tím studiem, kdy jsi byl určitě u nás? Určitě to studium bylo prvotní impuls tomu, abych si uvědomil, že je potřeba něco změnit. A díky tomu jsem se rozhodl, tak jsem rozhodl a jsem za to rád. Tak to je zvláštní. Takže vlastně nebezpečné vztahy sice zachránili jednu mladou duši, ale na druhé straně rozbourali rodičovskou autoritu, protože od té doby už se nedostal žádný domácí vězení. Dá se to tak říct. Já to říkám s úsměvem, protože to beru teď jako legraci. Za nás, za všechny, já ti popřeju hodně štěstí, ať ti to jde na výšce, ať potkáš tu pravou manželku, která a maminku svých dětí jednou. Máš jednou, na to zatím dostatek času. No a samozřejmě, pokud to znaje za vhodný, tak pozdravuji maminku a tatínka, protože my jim samozřejmě dáme vědět, že jsme s tebou to, jak to dopadlo, natočili. Jo, budu se těšit. Tak a přátelé, s váma se loučím. To bylo pro dnešek úplně všechno a na vás už čeká brzy další příběh. Tak zůstaňte s námi.